Teplicích a máme tady dvoudenní testování auta na další ročník Africký rally. Takže testujeme, zjišťujeme slabá místa, co kde se ještě nechá vylepšit, co kde utáhnout, co kde povolit. A vlastně zkoušeme vlastní nastavení auta pro různý režimy a pro různý podklady. Malý kluk jsem hrozně sledoval Paříž-Dakar, rally jako takovou, bylo to pro ně obrovské dobrodružství a strašně jsem si přál to jednou zažít na vlastní kůži. Měl jsem vlastně s partou kamarádů expedici do Maroka, tuším, že to bylo v roce 2013-14, terénníma autama. Jezdili jsme po Maroku, koukali jsme a už ty první dojmy z toho byly hodně pozitivní. Líbilo se mi příroda, líbili se mi lidé a asi já nevím, pátý, šestý den jedeme po náhorní plošině a v dálce vidím prašné tečky. Říkám, co to je, a jela se tam nějaká rally. A v tu chvíli mi došlo, že vlastně já nemám sedět tady v expedičním autě a dělat tisíce fotek, ale mám být v jednom z těch aut a závodit s nima. Dobrý! Funguje to, mám radost.